zaplesat si se zpěvačkou Petrou Janů nebo Marcelem Woodmanem a jeho bandem mohli lidé na 16. reprezentačním plese města Tišnova. 22. únor se nesl ve znamení dobré nálady, rozvernosti a barev. Velkolepému večírku ve stylu rock'n'rollu předcházela bezmála dvoudenní úprava interiéru Sokolovny. Zaměstnanci městského kulturního střediska a dobrovolníci připravovali a aranžovali stoly, každá židle měla svůj barevný potah. Slavnostní výzdobu sálu a foaje doladily balonky, gramofonové desky, plakáty tančících párů nebo kadilaky. První hosté byli do Sokolovny vpuštěni po 7. hodině večerní. V předsálí je čekal nápoj na uvítanou a čokofontána. Moderátorem akce byl Vojtěch Hanák. Ten také po 8. hodině pozval na pódium ke slavnostnímu zahájení plesu prvního místostarostu Tišnova Karla Součka, ředitele městského kulturního střediska Tišnov Jana Brdíčka a zástupce generálního sponzora bálu Miroslava Navrátila. Mám tu čest vás přivítat na dnešním reprezentačním, tuším, že 16. teprv plesu města Tišnova. Přeji vám všem příjemnou zábavu. A chtěl bych v poslední řadě poděkovat městu Tišnovu za podporu při organizaci této akce. Všechny ty reprezentační plesy města Tišnova mají v sobě jednu výjimečnost, že se tady jednou za rok sejdou lidi, kteří něco prostě organizují, něco pro to město dělají. O první vystoupení večera se postarali tanečníci z brněnské taneční školy Danza Brno. Zůstali styloví a zatančili nejprve na Modré semišky od ikony světové hudby, poté v průběhu večera ještě na písně z muzikálu Pomáda. Poté je na parketu vystřídali samotní návštěvníci bálu. Ze židle je zvedl Marcel Woodman a členové jeho kapely. Se budeme jako vždy snažit zahrát pár starých rock'n'rollů, které samozřejmě pocházejí z Ameriky z 99%, ale okořeněné českými texty, takže určitě přijde dneska řada na Elvise Presleyho, Billa Haleyho, Chucka Berryho a jiné velikány této hudby. Pánové v károvaných sakách baví lidi již třetí dekádu poctivým rock'n'rollem. Tancechtivé nabyli energii natolik, že se nemohli dočkat další hvězdy plesu, zpěvačky Petry Janů. Trojnásobná držitelka Zlatého Slavíka zahájila své hodinové vystoupení písní Motorest. Na místo skupiny Golem jí nyní za zády stojí Amsterdam. Já jsem strašně ráda, že jsem se k tomu kroku odhodlala, protože to není jen tak, když hrajete s jednou kapelou 35 let, tak se s nima rozloučit a naskočit někam jinam. Ale dneska jsem strašně ráda, že jsem to udělala, protože ten můj život dostal úplně jiný impuls, jinou energii, ta práce na jevišti a ta chemie funguje prostě úplně jinak a jsem strašně spokojená, musím říct. Vytěkám to na zuby, aby mě to ještě chvíli vydrželo.
Následně zazněly další rockové hity jako S láskou má svět naději, Není nám už 17 nebo Kaleidoskop. Nemohla vynechat ani pecku z roku 1985, kterou původně naspívala s Petrem Jandou. Tentokrát si píseň Jedeme dál střihla s klávesákem Pavlem Lochmanem. Kdo si chtěl odpočinout od tance a zrovna se neobčerstvoval u jednoho z barů, mohl se nechat v předsálí spodobnit na křídovém papíře. Speciální fix měl v ruce Lubomír Vaněk, který se zabývá rychlokreslením karikatur. Jsou typy, kteří se určitě kreslí líp, že to výrazný chlap, housatej s velkým nosem, ostatýma ušima, holohlavy, se určitě líp kreslí než dítě, ale přece jenom jsem profesionální výtvarník, takže by mě neměl dělat nikdo jako problém. Vaněk je v Guinnessově knize rekordů zapsán jako nejrychlejší na světě v kreslení karikatur. Za 3 hodiny jich zvládl udělat 382. I mistr tesař se ovšem někdy utne. Stalo se mě jednou na Vysočině na akci, že to paní roztrhala. Za mou 30letou praxi, co to dělám, takové to živé vystoupení, tak jedna roztrhaná karikaturka už proběhla. V restauraci Krček zahrála zájemcům na lidovou notu, na plese ostatně jako už tradičně, cymbálová kapela Tomáše Zouhara. A nechyběla ani bohatá tombola. Celý večer dokumentoval fotograf Aleš Ležatka. Snímky jsou volně ke stažení na internetu.